prostorách poslanecké sněmovny se konala tisková konference, kterou svolal ministr kultury u příležitosti udílení čestného doktorátu Oxfordské univerzity Tomáši Halíkovi. Před ním tento titul obdrželi jen čeští prezidenti Tomáš Garrigue Masaryk, Eduard Beneš a Václav Havel. Je to vlastně čtvrtý Čech, který vůbec v historii Oxfordské univerzity takto vysoké ocenění Doctor of Divinity obdržel. Takže je to vyznamenání pro celou akademickou i duchovní obec v naší zemi. Ten čestný doktorát nejslavnější univerzity světa je skutečně asi jedno z nejvyšších akademických ocenění, které člověk vůbec může dostat. Proto si ho hluboce vážím a byl bych rád, aby přispěl k prestiži naší země, nejenom mé osobě. Mám radost, že jsem v této době ministrem kultury v čele rezortu, který je odpovědný za duchovní stránku kulturního života, církví, náboženských společností, jejichž příspěvek k té kulturní atmosféře v naší zemi je obrovský. Když tam byla otevřena ta posluchárna Tomáše Halíka a viděl jsem tam ten svůj portrét, tam jsem tak říkal, že tyhle ty pocty by měl člověk dostávat až po smrti. Takže já předem bych se chtěl omluvit, že ty žijí. Já jsem vždycky toužil, alespoň na chvíli tam vejít. Pamatuju se, že se mi to splnilo v roce 68, kdy jsem několik hodin mohl být v Oxfordu. Pamatuju si, že jsem tam našel jednu lavičku, na které byl nápis, že je ta lavička pouze pro členy té koleje. A tam jsem tak říkal Hospodinu, tak pane Bože, kdybych se narodil někde jinde, kdybych se narodil tady, možná jednou bych si mohl sednout na tuhle tu lavičku. A já prostě tady mám tu výjezdní doložku, která končí, už se možná nikdy nedostanu. Když jsem za 33 let byl pozván jako hostující profesor, první večer jsem našel tu lavičku, posadil jsem se na ní, omluvil jsem se Pánu Bohu. Když po něčem člověk srdcem touží, je to dobrá věc, tak to dostane. Ale dostane to trošku za jiných okolností a v jiné době, než očekává. Úkolem intelektuálů, lidí veřejně činných v tuto chvíli je upozorňovat na hodnoty, o kterých se často hovoří. Mluví se o tom, že jsou ohrožené, ale uvědomujeme si vůbec, o jakých hodnotách mluvíme. Ty základy jsou velmi dobře položené. Hodnoty judeokřesťanské tradice, z které v podstatě Evropa, nejenom Evropa, vyrůstá. V té tvrdé konkurenci časů tyto hodnoty dokázaly obstát.